Takže vás tu vítám, minule jsem ušel zde. Ne, vlastně až později, ale nevadí. Mikrofon má srdce Z. Je to 6. let's play. A doufám, že se konečně vydaří. Spadl to mě. V konci mám i náboj, což se hodí. Jeden bych mohl použít snad i nahoře. Takže jdeme dál. Jo, tady je zase tohleto. No tak vylez. You! Ježišmarja, shift. I'm gonna kick your ass. Dobrý. Ten by byl hotovej. Ten dnešní let's play bude možná jako kolem asi 30, ještě nevím. Takže to zkouším v novým programu. PrayVF, nebo jak se to jmenuje, 3. Něco takového. Modlím se teda, aby mi to vyšlo. Protože, jelikož nahoře tu víte, že tam jsou dva. Hey, who's that? Ty vole! A už nemám náboj, nic je super. Kde kam se poděl? Jsem vůbec nečekal. Já ti pomůžu, jo? Tak, už bude dobře. A mám dva náboje. Dobře. Doufám, že tam už není další. Vypadá to, že ne. Tak jdeme dál. Jo, další nábojnice. To se oni. Co pak? Tam se mi nic nechce. Co jo? Sem kde? Ukazuje nám zvláštně. Tady.
se tady opalujou. A tam zase něco je. Andrew will be glad to get this. Now let's get out of here. Yeah, ono to tu zavřelo. Tady zase zpátky. Fajn. Pozorňuji, že jsem to ne... Dopis! Ještě, že jsem si to všiml. Tak dělej, dělej! I'm gonna kick your ass! You scumbag! Don't stick... Tak a pojď. Jste mě vylikali ještě. Kurva, se zase musím vylečit. Nervy, nemám čas. Nehraju. Co jste slyšeli, tak je moje přítelkyně. Nic. This is gonna hurt. Hey, wait, no. Hey, okay, whatever you want, buddy. No to polož, ne? Please, hold up, please. Hold up. Die. Hey, don't shoot us. We mean you no harm. Do prdele. Ne. Ne. No, super. Ach jo. Takže se zůra. A to si trošku podělal. Hey, whoa, crap! Let's not be so hasty, you okay? You asked for it. Hold up. Hold up. Point that somewhere else, will ya? Whoa, look who's the big man now. Tak, máš to. Co, tudy to nepůjde, že? Vypadá dobře. We're gonna give you a beating. Look, we're not bad people. Just let us go. Tak co je, kde je ten třetí? Guys, he's serious. Don't kill me. Look, we're not bad people. Just let us go. Okay, let's talk this over. Okay? Let's try to work this out like adults. Okay, let's talk this over. Okay? You're bluffing. I can see it on your face. Let's try to work this out like adults. You made it. Ne, nechte mě. Zase. A je blá myš. To teda jinak. What's that? Hey, you! Oh, crap! Point that game somewhere over, else, will ya? Hey, hold up. Let's not be so hasty, okay? Let's talk this over, okay? Don't you win! Že to mám nabitý, co? Dobře. Ať se netrápíš. Takže... co by mělo být? Hey, you're shooting at me! Show yourself! Game over, man! Hey, wait! No! Please, please. Já ti dám, prosím, prosím. I'm not worth the bullet.
Let's try to work this out like adults. Payback! No. Jsem může dorazit. A kde máte toho třetího? Kde jsi? Ty budeš tady. Viděli jste sami, že na mě vyběhli tři. Ne jedno. Takže tudy. Nic. Co to? Jo. Hey, who's that? Gonna kick you. Do prdele, špatný. No pojď. Jo, jen tak. Don't let me die here. Jo, teď prosíš, co? Help. No, no, hned. To mě baví. Já si chodit víc do toho, do práce a nestřílet po lidech. Jo, čtyři, paráda. Ty chceš taky? Jste si tu zaleši? Aha. Se snad jen dělat, ne? Ne? Zůl někdo mě trefí. Paráda. Kde kašleš? Venku? Prdela. Všechny náboje do tebe. No už lehni. Dělej potřebu vlastně.
vezmeš. Ne, tady zase zdechnu. Sakra, jsem měl utyčt. No, na mě vyběhnou vlastně ty. Show yourself! We're gonna give you a beat. Whoa. Shit! Not so late, so late. We're not a threat. Whoa, what's like that? Hey, watch out, boys. Go for it. Let's try to work this out like adults. Hey, hey, guys. Someone help here. He's pointing his gun at me. We didn't mean anything, man. Hey, take it easy, man. We got it. I'm making a big mistake. Ne, utíkej. No, super. Znova. Poslední. Se nedá, když se nedá. Jedna kulka mi chybí. Jo. No, třeba jim uteču. To spíš ne. Hey guys, look! You asteroid! No! You can't just hang there forever. Eventually you'll get to shit! Someone let's try to work this out. Like adults. Ježiš, vás tam je. Hey guys! He's pointing his gun at me! We're not bad people. Super. Just let us go. Don't shoot let's us! Let's try to work this out. Like adults. Look! We're not bad people. Just let us go. No. Don't shoot us! Let's try to work this out. Tam ještě like stojí. Look! Look! We're not bad people. Just let us go. Let us go. Hey, go don't on, shoot us. Try to work this out. Like you can't take us all. Payback. Ty seš kripl. Jak to, že se nebojíte?